I když 13 je pro někoho velmi obávaným číslem, pro žáky ze základní školy školní byl 13. květen dnem slavnostním. Právě toto datum si vybrali pro uskutečnění tradiční akademie. O tom, že nápadům a fantazii se meze nekladou, přesvědčil všechny diváky samotný úvod, který byl trošičku netradiční. A proč vlastně ne? Vždyť o tom to všechno je. Slečny a mladíci z 9. ročníků, kteří měli celou akademii ve své režii, nepředvedli klasický uhlazený nástup v róbách, ale nechali zahájení na prvňáčcích. Dále pak pokračoval program složený z vystoupení jednotlivých tříd, které se prezentovaly různými styly. Nabídce byly ukázky cvičení, tance, hry na hudební nástroje, přednesu moderních veršů, dramatických scének a dokonce se diváci přenesli do doby dávno minulé, která byla a již nikdy nebude, nebo do říše hmyzu, již vévodili motýly poletující mezi barevnými květinami. Jiří Žáček, Límy Prokoš. Límy Prokočku a Porpsa. Jistý, kdo si od někud. Jistý Švihák z města Blic. Hasil z města Remeše, hasil oheň na střeše. Hasil, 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 až se zprasil. Neobvyklé, odvážné a velmi atraktivní bylo sólové vystoupení břišní tanečnice v podání žákyně z 8. třídy. Prosit naše paní třídní učitelky, které nás měly v průběhu naší školní docházky na této škole. Paní učitelko Velicharová, děkujeme vám, že jste nás naučila základům čtení, psaní a počítání. Přijměte naše pozvání a pojďte k nám na jeviště. Paní učitelko Slavatová, děkujeme i vám za pevné nervy s námi a za vše, co jste nás naučila. Pojďte prosím mezi nás.
prostě končí. Závěr akademie patřil deváťákům, kteří nastoupili na pódium a společně zaspívali píseň Vzpomínky zůstanou, jejíž název a slova utvrdili všechny přítomné v tom, že něco krásného končí. Společenské šaty a účesy změnily dívky k nepoznání a chlapcům oblek také velmi slušel. Milí deváťáci, právě jste uzavřeli jednu životní etapu a další, nová, nepoznaná, na vás čeká. Přejeme vám hodně štěstí a nezapomenutelných zážitků, které budou přínosem pro váš další život. Thank you.
Nejprve nám na klavír zahraje skladbu Listen to Your Heart Michaela Němečková ze 7. A. Potom vystoupí se svým úspěšným vystoupením sportovního aerobiku a hip-hopu taneční skupina Hope. Třeťáci si pro nás připravili vystoupení Já jsem muzikant a paní učitelka jim prý povolila nápovědu. Nechme se překvapit. Posaďte se. No tak co nám povíme? Nic nám nepovíme. Chyba, že je veškerná. Tak co o tom víte? No vy to vždycky tolik víte. Kdybyste najednou nevěděl, to bych se divil. Víte, jak bych se divil? Divil bych se tak, že bych se snad už víc ani divit nemohl. Divíte se tomu Klásek, leda, že by ani Klempera nevěděl. Tak co ví Klempera? Klempera neví nic. Ano, Klempera tady sedí a permanentně neví. A to já taky, no jak chcete, čas máme dost. Za 10 minut přijde pan ředitel, záleží na vás, co mu řeknu. Tak už neblbněte, ztratí se třídní kniha, je to studentská legrace. A já mám pro studentskou legraci pochopení. Ale my tu, chlapci, ale my tu třídní knihu hledáme i 6. rok. Posaďte se. Pane kolego, jeden žák se vám tam zaruhýbe. Hrdlička, počkej. Tak co, kolego třídní, co vaše třída? No, pane řediteli, nechci si stěžovat, učí se dobře, to nemohu říct, ale máme tady jeden ošklivý, nepěknou věc. Ale pane kolego, ono to nebude tak hrozné, že tak trochu přeháníte? No, nepřeháním. Přeháníte. No, nepřeháním. Přeháníte. No, nepřeháním. Ale přeháníte. Trošku jsem se zapřeháněl, já pořád vzpomínám na ten první den před 6 lety, kdy tu tak ta třídní kniha ležela. Jo, to byla nádhera. Úroveň? Tak kdo z vás to vzal? No, Zdenku, aspoň vstaneš, ne? Pane kolego, jak se jmenuje ten drzou? To je Josef Říha. A to je mi pěkné, proč nevstaneš, Zdenku, když tě volám? Nezneužívejte dobrého srdce, pane ředitele. Jste přeci rozumní chlapci. Toto jsou rozumní chlapci. Je to tady samý debil nebo blbeček, jen se podívejte do zasedacího pořádku. Debil, blbeček. Akorát táhle vzadu, to je jediná výjimka, tam sedí 2 blbečci vedle sebe. Inspektor nám dal příklad, vezměte si své svačinky a hurá na vzduch. Thank you.
Bebo, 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 b
české země. Fiddler, fiddler, stunning, fiddler, fiddler.
větší oddych se nám postarají žáci 8A za pomocí Jiřího Žáčka a jeho rýmu pro kočku a pod psa. Abychom příliš dlouho nezůstávali bez pohybu, přivítají mezi nás sportovci ze 4B. So fresh like a mojito, I'm a fucking ass, my people are free.
Na Brestu, ucházel se o nevěstu, vrkal na ní buď, má ten skutku možnou hruď, nadrhla o frak k vestu. Hasi z mě staré meše, hasil oheň na střeše, hasil, až se celý zprasil, kurák hasi z remeše. Dementní slečna z Manchesteru chtěla se probrat za sestru. Říkal jí, ale kuž, vždyť sestra není muž, co pak je málo hlavků v Manchesteru. Cukrá ze svatého hořice, šňupádek je pitlík z kořice. Sype si jí na frňák, volá, já jsem kabrňák. Pobavím dev a strejdu z mořice. Sestřenice Stagárovu zakoupila černou dobu, koupila si čokla, občas na něj kvokla, pak mu uvařila hrnec grobu. Jistý kmotr ze Štětí chtěl být králem po světí, vzal si kolta, teplou šálu, skočil šipku do kanálu, jednou dvakrát po třetí. We'll be right back.
tě koulím si ráda a zpět, všem tě za sebou, hledám hejnou. Pojďme s nima zaspívat si jejich píseň veselá. Čekají léta 70. a skupina ABBA s písní Dancing Queen podání 5. B. A třída 7. B vás seznámí s tím, jaké to kdysi bývalo na jaře a jaké to snad nikdy opět bude. Na tvorbě tohoto vystoupení se významně podílela naše spolužačka Petra Melnuková z 9. B. Oh,
přijdete k té vodě koníčka, přijdete k koně brane a já tam a voda je sutra, voda má, voda má. Další tajemstvím zahalené vystoupení si pro vás připravili žáci 8. B. Nazvali ho Chip Dance a jde o tanec ve dvou variacích. Nechme se překvapit. My jsme se zmínili o tom, že naši žáci po škole navštívují různé zajímavé kroužky. Karolina Hloubková z 5. B. se věnuje hře na klavír a zahraje nám skladby Motýlek od Zdeňka Blaška a jmenuje G-dur od Johanna Sebastiana Bacha. Méně tradiční, i když v poslední době velice moderní, zajímavý kroužek břišního tance navštěvuje naše spolužačka z 8. B, Tereza Kováčová. Předvede nám své soutěžní vystoupení. Před jejím vystoupením nám ale žáci 4. A objasní, co se děje, když jde malý povr spát? Yeah.
jsem bohře nespadní, jenom nespadní. Prosím vás, buďte tak dobře, mělejte to rád, pokud bože. Radíme to dobrém, následujte za bohrem. Když ten malý bohr spát, bohr spát, bohr spát, dobré jídlo jídá rád, jídá rád, jídá rád, kuje mléko blok, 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 aby mu to pomohlo, dělá blok, blok, blok. Prosím vás, buďte tak dobře, dělejte to nějak proti Boži, radíme to dobré, následujte za dobrem. Když ten malý bohr spát, bohr spát, tak si uši mýje rád, mýje rád, mýje rád, vyčistí si pravý zub, levý zub, tupý, a už spinká jako růz, spinká jako růz. Prosím vás, buďte tak hodně, dělejte to jak Boží vůli, stejně jak a jako jak, pochodujte to a jak. Když ten malý bohr spát, bohr spát, tak si chvilku hraje rád, hraje rád, hraje rád, postaví se na zadní, na zadní, na zadní, je to moře nespadní, je to nespadní. Prosím vás, buďte tak dobře, dělejte to tak, kdy bože, radíte to dobře, následujte to dobře.
My děkujeme za kolík, děkujeme nováďákům, dále děkujeme naši třídní, paní Šance Pořádkové, paní učitelovi Petrišťovi. Máte asi všechno. Vážení přátelé, děkujeme, že jste s námi strávili krásné chvíle. Byli jsme ve vaší společnosti rádi a doufáme, že se vám představení líbilo. Dovolte nám, abychom poděkovali všem, kteří se podíleli na tvorbě dnešní akademie. Žákům, učitelům, vychovatelům, rodičům, ale i ostatním zaměstnancům školy. My, žáci 9. tříd, se loučíme nejen se školou, ale i s vámi tradičně písní. Thank you.
konci letošního školního roku se s naší školou loučí tito žáci. Karolina Barešová a vaše Chalupa. Tereza Bartošová a Jakub Paďou. Zana Tomanová a Broňa Chvastek. Tereza Klementová a Robert Lichý. Kristýna Budová a Pavel Vaněk. Lenka Verunková a Luděk Klamen. Háňa Švarcová a Martin Petráš. Tereza Števolová, Jana Kačínková a Pavel Kráněk. Lenka Rudolfová, Markéta Melunková a Lukáš Lopec. Nikola Novátová a Ismael Cabrera Pérez. Jitka Kovešová a Michal Švám. Míša Víčková a Honza Horáček. Markéta Blnejová a Dominik Žák. Pavla Zubňánková a Jaroslav Polička. Kristýna Brunčová a Jiří Petráš. Káťa Šindelářová a Jirka Svoboda. Petra Melunková a Matěj Kutman. Markéta Sutajová. Další den rozloučení žáků 9. tříd končí na Žákademie. Já vám děkuji za účast a těm, kteří nastupovali, děkuji za jejich učinkování.